Zrovna jsme narazili na ty děti, tak jakoby já jsem byl s mou dcerou a to je neuvěřitelné. U doktora, protože měla horečku, jo, v Ostravě u doktora, což je vždycky takové trošičku, že člověk neví, jestli jde k doktorovi nebo už na poslední jako rozloučení. Takže já jsem, jsme napojení, už to někdo. A teď jsem šel a ona má fakt horečky a teď jsem zaťukal na ty dveře na tom dětském oddělení a vylezla sestřička, taková jako, že hodně jakoby přinaštvaná a udělala na mě, no co je, tak herec, tak asi se všichni zblázníme, ne? Půjdete do řady. A tam nikdo nebyl. Tak já jsem si vytvořil imaginární frontu a Aneška říká, tatínku, co to dělám? A já říkám, nevím, zeptám se pána přede mnou.